po naučných stezkách nebo po nové naučné stezce pojedeme vlastně teďka směrem na Žižáku Zlín, nebo jakoby na Oslavu. Vysoce rekreačně využívané, hlavně v období první republiky, teďka už je to trošku na ústupu, tam útlum. Vlastně jak jsme jeli, nevím, jestli jste si všimli, na levém břehu, na levé straně od nás, tak byla vlastně Letná. Okolí Petrávče a vůbec na Vysočině najdete strašně moc kamenů takhle v prostředku. A na těch kamenech najdete často i takhle takový mističky. By tady měly být potom vyloženě, že jsou tam v těch kamenech i cestičky provrtaný a není to tak, že by tam provrtalo nějaký zvíře nebo tam někdo vyrazil, je to vlastně erozní činnost vody. Takže teďka jsme u panelu Křoviny, který se vlastně snaží upozornit tady na ty keře, co jsou kolem vás, protože na Vysočině jsou hodně významné křoviny, znamená tomu, že tady byla hodně pastva. Jsou tady, jak jste to asi tam četli, jestli jste to někdo četl, křoviny diskové. Jste celou cestu absolvovali, doufám, že se vám už mi trochu líbila, že nejste moc unavení, že s náma zase třeba někdy pojedete.